Máme za sebou náročné stoupání na Klettersteigu v Reitenwinklu. Je to pěkně mokrý. A nedá se nic dělat, musíme dál. Už máme jenom kousíček před sebou. Poslední pasáž Reitenwinklového Klettersteigu. Takže se blížíme k závěrečnému stoupání. Vidíme, že tady tu trošku těžší pasáž máme za sebou. Tak tady už zbývá jenom pár metrů a budeme překračovat vodopád. Reitenwinkel v pozadí.